Pro bezpečnost dopravy je vysoce důležité, abyste udržovali stěrače autoskel ve vašem autě v perfektním stavu. Poškozené a opotřebované stěrače při špatné viditelnosti, typicky deštivého dne, mohou ohrozit život váš i život druhých. Nabízíme vám systém pro výměnu opotřebovaných gum stěračů náhradními gumami. V následujících obrázcích vám ukážeme, jak snadno a rychle je možno gumy stěračů vyměnit za nové. Ku podivu na celém světovém trhu nyní existují pouze 3 různé systémy stěračů autoskel. Vyměnit gumu ze standardních kovových lišt stěračů jde stejně rychle, jako provést normální výměnu celého stěrače. A přitom je to velmi jednoduché. Nejprve zvedněte stěrač z čelního skla a pomocí kovové tyčinky vyjměte starou gumu stěrače z lišty stěrače. Klínek protáhněte kovovými úchyty lišty stěrače, čímž přizpůsobíte otvor pro nasazení našich náhradních gum ve stěrači. Pak novou náhradní gumu vtáhněte do kovové lišty stěrače. Koncové svorky mírně stiskněte a u poslední svorky úchytu lišty stěrače zaklapněte. Je hotovo. Nadbytečnou délku gumy jednoduše odřežete. Pamatujte přitom na přesah 1,5 cm, o který má náhradní guma přečnívat poslední svorku úchytu. Stěrač uložte zpět na čelní sklo. Tím je celá výměna po několika sekundách ukončena. Nebylo to jednoduché. Jak vyměníme starou gumu stěrače za náhradní u uzavřených plastových stěračů, například u stěračů zadních skel? Je to ještě snadnější. Odklopte stěrač z vozidla. Dosavadní starou gumu stěrače pomocí kovové tyčinky trochu potáhněte zpět a vyjměte z lišty. Na nové gumě stěrače odřežte kovovou svorku. Pak zasuňte náhradní gumu stěrače tou stranou, na které byla kovová svorka odříznuta. Nyní protáhněte náhradní gumu stěrače svorkou plastového úchytu tak, až dosedne na druhém konci lišty. Zbývající délku na druhé straně odřízněte nůžkami. Přitom ponechejte odstup 2 až 3 mm. Náhradní gumu stěrače ohněte a zasuňte do poslední svorky plastikového držáku. Montáž je hotova. Stěrač je nyní jako nový a opět funguje s optimální kvalitou stírání. Naším systémem je dokonce možno rychle a lehce vyměňovat i gumy na inovačních dvousložkových vzduchových stěračích značky Bosch. Není třeba odmontovat celý stěrač z vozidla. Odklopte stěrač a kleštěmi vytáhněte plastové kryty. Malým šroubovákem nadzvedněte upevňovací háček. Vytáhněte starou gumu stěrače. Natáhněte novou náhradní gumu stěrače a nadbytečnou délku na konci stěrače odřízněte.
upevňovací háček stlačte zpět pomocí kleští. Nasaďte kryt zpátky. Vzduchový stěrač je nyní jako nový. A to vše během několika sekund. Naše náhradní gumy stěračů nejsou určeny pouze pro automobily, nýbrž pro všechny druhy stěračů skel na světovém trhu. Naše náhradní gumy stěračů jsou ideální pro osobní automobily, užitková a průmyslová vozidla a autobusy. Totéž platí i pro zemědělská vozidla, letadla, lodi a vlaky. Naše náhradní gumy stěračů slouží i ochraně životního prostředí, neboť zde již není třeba vyměňovat celé ramínko stěrače. Výměna trvá jen několik sekund a po ní stěrač vypadá a funguje jako nový. Naše náhradní gumy stěračů jsou jednoduché, rychle vyměnitelné a cenově příznivější než původní. Proč jsou naše náhradní gumy stěračů Autoskel na trhu tak silně žádány? Potřebu pro všechny typy vozidel pokrývají maximálně 3 výrobky. Díky tomu stačí mít jen malý sklad. Významná je úspora času. Odpadá namáhavé hledání správného typu stěrače. Cenově výhodné. Výměna celých stěračů je dražší. Původní stěrače zůstávají na vozidle. Na vozidle zůstává původní lišta stěrače a nemění se aerodynamika vozidla. Šetrné k životnímu prostředí, méně odpadu. Díky našemu systému je třeba měnit pouze gumy stěračů. Snášejí různé teploty a jsou odolné vůči kyselinám. Odolnost našich gum stěračů vůči teplotám a kyselinám a jejich vysoká životnost je na trhu jedinečná. Optimální doplněk. Naše náhradní gumy stěračů jsou optimálním doplňkem každého sortimentu. Světový úspěch. Používají se v 70 zemích již 10 let. Vydělávejte více peněz bez stresu. Je čas začít s obchodem.